normálně. To myslí, ne? Kameruje. Božu, ne? Ale máme tam byla, já jsem jí vez na ten ochotník. Byla tam Štěpáně? Teď tam byla. Ale bylo to předtím. Jo? Já si myslím, že jo, že posledně už jsem... Vidím, jak to mizí rychle. Nějaký prostě prasečí. Štěpán, nedělej se. A nebo Beruš. Já myslím, že to Tomášovi nevadí. Čau. Tomáše, čau. Viděl jsem tě to.